Tak, materiál číslo 3 je hospodaření města Tištova definice. Za rok 2015 poprosím paní inženýrku Luzovou, aby se ujala slova a materiál stručně představila. Zastupitelství města je předložen materiál hospodaření města Tišnova za rok 2014. Obsahuje ke schválení dva dokumenty, závěrečný účet a zprávu o hospodaření města. Roční účetní závěrku. Rozpočet na rok 2015 byl schválen jako schodkový. Rozdíl příjmu a výdajů upraveného rozpočtu činil asi 37 milionů korun a měl být kryt přebytkem hospodaření minulých let. Skutečné příjmy města byly 229 milionů korun, výdaje asi 217 milionů korun, takže saldo příjmu a výdajů bylo asi 12 milionů korun. Tento kladný rozdíl mezi příjmy a výdaji byl způsoben převážně nižšími výdaji, než bylo v upraveném rozpočtu, a to asi o 40 milionů korun, a vyššími příjmy o necelých 10 milionů korun. Investiční výdaje byly nižší asi něco přes 28 milionů korun a bylo to způsobeno převážně, že velká investiční akce komunikace za mlýnem přes 20 milionů korun byla převedena do rozpočtu roku 2016. Dále sanace se sesuvu komunikace byla také financována v letošním roce. Nebyly profinancovány peněžní prostředky na projektech přes 2,5 milionů korun a ušetřilo se na řadě investičních akcí převážně zateplovacích projektech. Běžné výdaje byly nižší o zhruba 11 milionů korun a naproti tomu příjmy města byly vyšší o necelých 10 milionů korun. Na této skutečnosti měl pozitivní vliv příjem sdílených daní, které v první polovině roku celoročně stagnovalo. V první polovině vlastně přišlo asi zhruba o 10 milionů daní méně než v druhé polovině roku a za samotný měsíc prosinec přišlo o 5 milionů daní více než v měsíci listopadu. Zůstatek na všech účtech města byl zhruba přes 77 milionů korun ke konci roku a z toho asi přes 65 milionů korun byl na vkladových účtech s výpovědní lhůtou. A zůstatek účtu fondu činí asi 1 728 000 korun. Roční účetní závěrku tvoří rozvaha výkaz zisku a ztráty, příloha, přehled o peněžních tocích a přehled o změnách vlastního kapitálu. A účetnictví výsledek hospodaření běžného účetního období byl přes 38 milionů korun. Rozdíl mezi hospodářským výsledkem v účetnictví a rozdíl mezi saldem, mezi příjmy a výdaji v rozpočtu je způsoben vlastně odlišnou metodou účtování. Plnění vlastně rozpočtu je podrobně zpracováno v závěrečném účtu podle zákonných povinností a závěrečný účet musí být podroben přezkumu auditorem. Veškeré podrobnosti jsou vlastně uvedeny v samotném závěrečném účtu a v komentáři, kde jsou uvedeny podrobně jednotlivé položky příjmu a výdajů. A v důvodové zprávě jsem popsala vlastně srovnání plnění rozpočtu roku 2015 s rokem 2014. Děkuji. Takže otevírám rozpravu členů zastupitelstva k tomuto materiálu, který zcela jistě obsahuje nejvíce čísel ze všech ostatních materiálů, které máme na stole. Jsou nějaké dotazy na paní Udolci? Já se jenom říkám, protože opravdu je těch údajů hodně. Pochopila jsem dobře, že vlastně krytí toho deficitu je jenom ve výši 12 milionů, ne jak jsme počítali. Vůbec nebyl klid, deficit byl naopak na plus 12 milionů. Tak to jsem pak pochopila. Děkuju. Díky. Další dotazy? Tak já jenom možná pro občany aktuální stav účtu města k prvnímu činil 77 milionů korun. V současné době máme na účtech 82 milionů korun a předpoklad, pokud bychom zrealizovali všechny plánované investiční akce, které v rozpočtu máme, tak na konci roku by město mělo 20 milionů korun na účtech. Takový je předpoklad, přičemž tušíme, že ne všechny akce se podaří zrealizovat už teď. Takže ta finanční situace není špatná. Tak, ptám se, jsou nějaké dotazy ještě?
Laďka Košičková. Já jsem se chtěla zeptat, protože teď jako už šly úroky dolů a i vklady, které tam byly, tak už ty banky nenabízí, tak jestli teda už je nějaké jednání. My jsme měli, nebo máme stále vlastně u GNT banky tříměsíční výpovědní lhůtou a měsíční výpovědní lhůtou. Tam bylo ještě ke konci roku s tou tříměsíční výpovědní lhůtou přes 1%, u měsíčního bylo 0,8%. My jsme potom vlastně koncem loňského roku na podzimě zřídili u Equa Bank vlastně spořící účet, kde je prakticky dostupné, jsou finanční prostředky druhý den. Já jsem měla ten záměr, že to bude taková rezerva, tam je 0,8%. Že to bude taková rezerva, kde, abychom mohli mít třeba na dobytí mest, že tam bude třeba takhle 5-7 milionů, je tam limit teda 25 milionů korun. No a situace se po novém roce vlastně otočila 180 stupňů. U GNT banky na s tím tříměsíční výpovědní lhůtou je 0,85% a u toho měsíční výpovědní nebo 33-denní výpovědní lhůtou je, dá se říct, 0,1%. Bez úroku. Takže my máme teďka vlastně deponováno maximální částku, máme u Equa Bank a jinak to máme u toho tříměsíční výpovědní lhůty. Tak děkuji. Nejsou-li dotazy, zeptám se veřejnosti, je-li nějaký dotaz v rámci hospodaření města za rok 2015. Nevidím žádný zájem, nechám tedy hlasovat o návrzích usnesení. První je, že zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu výsledku přezkoumání hospodaření za rok 2015, kdo je pro? Všem je přítomnými. Druhé usnesení zastupitelstvo města Tišnova schvaluje závěrečný účet města Tišnova za rok 2015, a to bez výhrad, kdo je pro? Díky. A třetí usnesení zastupitelstvo města Tišnova schvaluje účetní závěrku města Tišnova sestavenou k 31.12.2015. Kdo je pro? Díky. Tak, to děkuji paní Ženevce Jízové.